Tak, jsme tady, slyšíme tě moc dobře, Zuzi. Tak fajn. Tak si udělejte pohodlí, najděte si nějakou pohodlnou pozici, ve které budete mít rovný záda. Abyste měli, seděli rovně, ale pohodlně, aby bránice mohla hezky pracovat, protože s každým nádechem se bránice jako vyklene do břišní dutiny a vrací se zpátky. Dělá tenhle pohyb. A proti ní je pánevní dno, který odpovídá vlastně. Oni spolu takhle jako fungujou, pakliže sedíme rovně. Ramena uvolněte. A uvědomte si, jak sedíte, jak se zadek dotýká podložky nebo země. Jestli jste opřený, tak záda, jak se opírají o stěnu, podložku. A uvědomte si tu oporu, kterou nám dává ať už země nebo nějaká židle. Uvědomte si ramena. Krk. A spojení s hlavou. Uvědomte si prostor hlavy. Můžete na chvíli zaměřit paprsek své pozornosti na oblast čela. Žádná vizualizace, jenom si uvědomte svoje čelo a zavnímejte, co cítíte v této oblasti. A tak, jak to je teď, je to v pořádku. Uvědomte si svaly kolem očí, oční víčka. Čelisti. Pokud máte tendenci mít zuby u sebe, tak si to jenom uvědomte a můžete teď na chvíli povolit. A může to být informace pro vás, co v životě se snažíte držet, zuby, nechty, nebo čeho se snažíme držet. A teď přeneste svoji pozornost ke špičce svého nosu. A všimněte si, jak vzduch vstupuje do těla. Jaký je, když vstupuje do těla? Je chladný. Jak voní. A můžete sledovat jeho cestu. Můžete zavnímat dech v krku, v hrudníku. A v břiše.
A tam zůstaňte, uvědomte si břicho, ale zejména prostor, mezižeberní prostory. A zavnímejte, jak s každým nádechem se žebra roztahují do stran a oživuje se prostor, mezižeberní prostor, to jsou dýchací svaly. A pokud je to pro vás příjemné, tak se ruce můžete dát na spodní žebra, jako kdybyste se chtěli ruce dát do pasu, ale dáte si je na spodní žebra, zavnímáte, jak s každým nádechem se žebra roztahují do stran a s výdechem se zase vracejí. Je to taková vlna v moři, nebo medúza. Bránice je jako medúza. A teď? Vám vysvětlím, jakým způsobem budeme nějakou dobu dýchat. Je to způsob dechu, při kterým se spouští parasympatická větev nervového systému, to znamená relaxace. A ten zvuk, je to zvučení. A ten zvuk určitě všichni znáte z jógy. Je to něco podobného jako Budeme dýchat jenom nosem. A i ten zvuk bude se zavřenou pusou. Veme společně, si teďka zavnímejte chvilku ještě rytmus svého dechu. Zhruba nakolik se nadechujete a nakolik vydechujete. A s každým výdechem budeme zvučet a bude to vypadat takhle. Pomalý, jemný nádech a ten nádech je opravdu jemňonký, pomalý, jako kdybyste pomalu nalejvali vodu do sklenice a výdech se zvukem ale je pohodlný, nevydechujeme úplně až do plna, abyste neměli zase pocit, že se potřebujete hodně dodechnout. A budeme tak dýchat několik minut. Můžeme na to, kývněte, když tak. Jo. Takže pomalý, jemný nádech. Vy si dýchejte a zvučte, já budu ještě něco povídat. Můžete vnímat tu vibraci v oblasti ramen a krku. Můžete zavnímat, jak se krásně prodlužuje výdech s tím zvukem. Co podporuje tento způsob dechu je tvoření
plynu, který se jmenuje oxid dusnatý a tvoří se v paranasálních dutinách. A je velmi důležitý pro fungování těla. Je to naše takový poklad, který si tvoří naše tělo. Čistí, dezinfikuje, roztahuje cévy, srovnává cholesterol, srovnává tlak. A při tomto zvučení se ho tvoří v paranasálních dutinách 15x víc ještě než normálně. Tvoří se, když dýcháme nosem. Jenom vnímejte tu vibraci. Jak působí na vaše tělo. A můžete si všimnout, že se ve vaší hlavě objevují myšlenky a oni se objevují a mizí. Jsou proměnlivě pomíjivé. A když se nějaká z myšlenek objeví a vy si toho všimnete, tak se jenom vraťte k vnímání nádechu a výdechu. Můžete zavnímat zase, jak se s nádechem roztahují mezižeberní svaly a jak se zvětšuje prostor vašeho těla. A s výdechem se zase zmenšuje. Tak. Výborně. Pomalu svým tempem se zase můžete uvědomit tělo, jak sedíte na podložce nebo na zemi, jak se opíráte. Tak, můžete se rozhýbat. Udělat ten pohyb, který potřebuje vaše tělo. Začněte dýchat zase normálně. Můžete pozdílet, jak se vám dýchalo. To je jeden ze způsobů relaxačního dýchání. Můžu vám když tak ukázat ještě jeden z redukovaných technik. Tohle je hodně relaxační technika, která je vhodná třeba před spaním. Jak se vám dýchalo? Je dobrý tohle dělat třeba 5 až 10 minut
aby tomu mozku došlo, jako že aha, něco se opravdu děje, myslí to vážně. Děkuji, Zuzko, bylo to moc hezký. To jsem viděla, tu zakloněnou hlavu tam. My jsme se Zuzkou se domluvili, že 18. My to ještě musíme přehodit, ale 18. budeme mít takovou jako speciální hodinu, která bude věnovaná jenom dechu a technice, vlastně povídání o dechu, o práci s dechem. Povede jej Zuzka a tímto vás na tu hodinu zvu a doufám, že to vlastně bude podobně pěkný jako dneska. To je, ta hodina bude víc zaměřená i na tom vlastně na uvědomění si, jak náš dech a zhruba 22 tisíc nádechů za den ovlivňuje chemii v těle. Co se vlastně děje, když dýcháme funkčně anebo nefunkčně, tak co se v našem těle děje, protože dechem ovlivňujeme hormonální systém, nervový systém, tím pádem imunitní systém. A když nejde někdy jako skrze ty emoce se propojit sama se sebou, tak může pomoct ten dech právě uvědomit si, jak se cítím v těle a s tím, jak se cítím i ve svých emocích a v pocitech a co vlastně se mnou děje. Zasky. Chcete k tomu ještě něco? Jak se vám dýchalo? Já jsem se tak uklidnila, že jsem skoro usnula. To je den hodnej před spaním, no. No. Tak jsem odpadl, protože jsem usnul. To bude. Jo, mně to bylo moc příjemný. A je fakt, že jsem cítila, že bych taky jako usla, kdybych to ještě chvíli dělala, takže, takže se to potkalo s účinkem. No. A je fakt, že ještě předtím, než si to řekla, tak jsem si všimla toho, že se to fakt prodlužuje. Oboje. Výdech i nádech se prodloužil. Jo. Ono vlastně to redukované dýchání je vhodné k tomu, že my jsme vlastně okysličený, saturovaný, ta krev je okysličená většinou skoro na 100% neustále, což je ale právě ten problém, protože k tomu ta krev je okysličená, ale bohužel naše buňky, v krvi je kyslík, ale v buňkách je ho minimálně a to je ten problém. Jak dostat z krve ten kyslík, který ho je tam dost, k buňkám, to znamená ke svalům, ke tkáním, k periferiím, když má někdo studený ruce, nohy, tak jak tady tomu pomoct a pomáhá tomu navýšení CO2. Takže se redukuje dýchání a pracuje se s tělem tak, aby se naše tělo zvykalo na trošku víc CO2 v těle, protože pak se tvoří hemoglobin, na který může nasednout ta buňka kyslíku, a odvízce jako vláčkem tam, kam potřebujeme. Tím pádem se prohlubuje dýchání a v buňkách se děje to, co se má dít. A pak si můžeme uvědomovat i ty synchronicity. Aha, takhle to bylo, takhle to je. Já mám ještě jednu věc pro vás dneska. Já bych vás chtěl, když už vás mám takhle jako hezky rozdejchaný, tak bych s váma chtěl udělat jednu meditaci, která právě by měla být zaměřená na to spojení se s tím zdrojem a na vnímání si toho, ty synchronicity. Ty jednoty. A
Tak jestli není nikdo proti, tak já bych vás poprosil, že jestli bychom to rovnou nezačali, protože vlastně máme ještě jako dost času, tak si myslím, že by to byla taková jako hezká tečka za tu dnešní hodinu. Co vy na to? Tak jo. Tak jo. Rozdechaný jste, doopravdy stačí už jenom, když si zavřete oči a nacítíte se sami na sebe a představíte si sami sebe, kde jste, kdo jste, že jste. A budete teďka se mnou do takového prostoru, který nazveme oceánem. A ten oceán je vlastně ta jednota. Oceán je v podstatě tím prostorem, který vás obklopuje, ale který vás i vytváří. Je to ve vás, i to venku. A vy se pojďte naladit na to, jako kdybyste se houpali v tom oceánu. Vnímejte ten pohyb, klidně i s tím nádechem, s tím výdechem. Jak se pomaličku jakoby vlníte v těch vlnách. A jak vás to zvedá a zase ukládá níž a zase zvedá v tom rytmu toho oceánu. A uvědomte si, že vlastně v těch vlnách jste stále sami sebou, ale zároveň jste v proudu toho oceánu. Vnímejte, jak to s váma vlastně hází, jak to s váma souzní. Jak každá ta vlna vám dává vlastně jako příležitost vnímat tu jednotu, vnímat to souznění na fyzické úrovni v realitě. A teď si pojďte představit trošičku hlubší myšlenku. Představte si, jak ten oceán stále se vlní v těch vlnách v tom celku toho oceánu. A vy se vlastně stáváte tou vlnou. A jste pořád ta vlna, která je jakoby nerealizovaná. Jste ta vlna, která čeká na tu svoji příležitost, která vlastně chce být tou vlnou, ale ještě stále je součástí oceánu. A najednou tam ucítíte takovou tu chuť dostat tu příležitost vlastně se projevit. Dostat tu příležitost se vlastně ukázat, být tou vlnou. A teď si každý z vás vyzkoušejte to oddělení od toho oceánu. Ten projev té vlny je úplně na vás, jaká rychlost to bude. Jestli to bude jenom rychlý šplouchnutí, anebo to bude vlna jak kráva. Ale je to jenom na vás. A teď si uvědomujte zároveň ten pohyb toho oceánu a zároveň tu realizaci té vlny. Kdy se s nádechem
odpoutáváte od oceánu a vytváříte svoje vlastní představení, který vám dává možnost se projevit. A je tam všechno, je tam ten oceán, ale je tam i ta vaše individualita. Je tam ta možnost se projevit. Cítíte tu radost, cítíte zároveň tu spojitost s tím oceánem. A když jste v tom vrcholu toho projevu, tak pomaličku vnímáte, že zase ten projev vlastně jako končí. A vnímajte to, jak v tom přirozeném rytmu toho nádechu a výdechu vy znova se stáváte tím oceánem. Klesáte zpátky do toho oceánu a vlastně vnímáte tu radost toho spojení. Znova s tím celkem. Byl tam zážitek, byl tam projev, ale teď je tam zase ten klid té jednoty. A zase vnímejte ten pohyb toho oceánu. Jakoby vám každý ten nádech říkal, tak se zase projev, ukaž se. A tady ta... To je ta nádherná technika, vám vlastně umožní vždycky si to připomenout. Připomenout si to, že jste obojí. Jste ti, který konají, ale zároveň jste ten oceán. Můžeme se pomaličku vracet zpátky. Jaký to bylo? Moc hezký. Hezký uvědomění, že zase, že sice, že koná to vědomí, celý ten oceán. A jenom se projeví nějak, ale je součástí toho celého oceánu, té jednoty. To je krásný. Žibu. Asi dneska se jde nějaký melancholický, mě to úplně odbouvává. To jsme oba dva, my si frčíme na stejný vlně, že jo, Aleši. ještě na mě dneska vykouklo bufo a říkám, ty je to prdele, že se úplně bojím spát, tě, to zase přijde v noci. Děkuju. Vlaďko, jaký to bylo? Moc hezký, no. Moc hezký. Já tady ty techniky dělám už dlouho. Já jsem začala v 16. Eduarda Mílu Tomášovi.
Takže já tady ty techniky znám, ty jsou skvělý, to doporučuju moc. No. Hlavně vás to uklidní hodně, když jste třeba rozhození a nemůžete se sklidnit, tak já třeba dělám takovou techniku, že si lehnu na zem, venku na zahradě a chvilku to dělám a vždycky mě to sklidní. Vždycky mě to znovu uvolní, napojí mě to. Přeladí mě to. Zbytek dne potom vypadá jinak, no. Moc pěkný. Markétko. Nádhera. Tak krásně, jsem tohle nikdy jako nezažila, ale bylo to jako úžasný, že jsem fakt to všechno cítila, no. Nádherný. A na konci, jako jak se nás vrátil zpátky, tak jsem cítila takový ten klid, ten pocit bezpečí, takový to přijetí, že to je všechno v pořádku, takový jakože, no, takový ten pocit bezpečí. No, tak jako krásný. Hmm. Já jsem to vždycky jakoby četla, že ta kapka v moři, takhle já jsem to měla jako připodobněný jako kapka v moři a všichni jsme jedno. A já jsem to úplně jakoby nedokázala pochopit a tady to bylo úplně úžasný, jakože bylo úplně úžasný, no. Že to krásně dosedlo a úplně jsem to pochopila. Jo, že vlastně ty jsi mě tím provedl tak, že jsem to pochopila. Jako tady tu celistvost se vším a zároveň tu jedinečnost. Mm-hmm. Mm. Děkuju. Rádo se stalo. Stěpánko, co ty? Přijdeš ještě někdy? No, vlastně já jsem to pochopila tak, že máte školu. Mm-hmm. Jo. A já jsem totiž chtěla kouknout na stránky a nejde mi to vůbec otevřít. Nevím, z jakého důvodu, abych se na to podívala, vždycky mě to tam odhodí. A pochopila jsem to tak, že takovouhle formou se vzděláváte. No, vlastně tohle, my zatím máme facebookový profil, z těch stránek tě to odhazuje právě proto, že ještě nejsou hotový. Aha. Takže to není vlastně jako chyba u tebe, ale ještě ten čas nenastal. Ale facebookový profil je vlastně šamanská škola Lighthouse, kde kam dáváme nejenom ty všechny jako videa a ty hodiny, máme to i na YouTube, ale hlavně tam dáváme, jsou tam napsané všechny ty základní informace k tomu, kdy ta škola začíná, jak se k ní přihlásit. Máme taky vlastně společný chat na WhatsAppu, kde vlastně, když mi pošleš číslo svoje, tak tě tam přidám a tam už se tak nějak jako setkáváme. Zatím máme několik témat. Ty naše schůzky, tohle byly vlastně takové jako vzorové hodiny, kdy jsme chtěli s Vlaďkou ukázat, co vlastně máme v plánu a jak by to mohlo vypadat. A začalo nás to tak bavit, že jsme vlastně se rozhodli, že v tom budeme jako normálně přirozeně pokračovat a že to vůbec nebudou jenom 2-3 ukázkové hodiny, ale že prostě těch témat vypíšeme víc a kdo se přihlásí, se přihlásí. A vlastně samozřejmě, že vždycky přijde někdo nový a ta skupina se tím jako obohatí. Ale ten plán je takový, že vlastně v září začíná první trimestr, kdy se budeme takhle pravidelně setkávat vždycky v nějaký den, podobně jako dneska, ale na konci toho měsíce vlastně po těch 4 hodinách budeme mít jako prodloužený víkend, kdy se všichni fyzicky uvidíme, protože ne všechno se dá dělat online, ne všechno je prostě jenom elektronicky. My potřebujeme s vámi pracovat
nejenom jako v té skupině, která se jako vytváří už teď a už se teď jako ladíme dohromady, ale potřebujeme s vámi pracovat i fyzicky. A vlastně ta škola není jenom o těch znalostech, je to hlavně jako o tréninku. Všechno to, co si tady jako říkáme, ty jednoduché základní věci, které tady prezentujeme, potřebujeme dostat do vašeho vlastně každodenního života. Potřebujeme vám vlastně jakoby ukázat, jak navyšovat tu energii v sobě, jak rozvíjet v sobě tu intuici, jak rozvíjet tu energetiku, jak rozvíjet tu důvěru, jak rozvíjet ten vztah s Bohem i sám se sebou. A teprve potom vlastně se můžeme dostat k nějakému šamanismu, k nějaký magii, k nějaký práci, ale k tomu je dlouhá cesta, která vede právě přes ten trénink. To znamená, může se zdát, že ty techniky jsou jednoduché, ale ono potom, když jenom jeden člověk v podstatě jako řekne, teď jsem to díky tobě pochopil, to, co se tady prostě, to, co je s tou kapkou v moři, tak děkuju, protože to je přesně ten moment, kdy vím, že to, co děláme, je v pořádku a že to jako máme dělat, protože ty zkušenosti máme a sami vlastně jako nevíme, kam to vede, ale věříme tomu, že ta třída se dá dohromady a pak to bude jako jízda, protože to nebude už jenom o nějakých jako ukázkových hodinách, ale bude to vlastně konstantní práce sami se sebou. A já bych byl smutný, kdyby jsme to nedělali, protože já už se na to hrozně těším. Takže budu moc rád, když se zase třeba uvidíme. Já musím říct, že jako Vlaďko Tráták, jo, a svíčka, nikdy jsem vlastně jenom od úterka, jak si s tím hraju, teď ji tady zase mám. To pozorování je jiný teď. A po kouskách a je to jako super, takže trénování je to vlastně fajn. Já to jenom jako... To dejkání s tou svíčkou, no jako je přesně, fakt pecka. No, oni ty techniky vypadají jednoduše, ale díky tomu jsou vlastně jako opravdu pro každýho, že může začít s těmahle věcma každej. Já ty věci studuju 30 let a studovala jsem různý systémy světový a vždycky je tam strašně moc omáčky a jsou tam různý okliky. Je to zastřený prostě různýma jako mystickýma blábolama, nebo je to stokrát přeložený, člověk se v tom nevyzná. Některý ty jogíni třeba cvičí 20 let a k žádnému velkému posunu nedochází. Ale když potom se vám podaří, dostanete tu obrovskou milost a narazíte na techniky, které prostě fungují okamžitě, že už to vidíte za týden, nebo někdy stačí to cvičení udělat i jednou a ten rozdíl je tak obrovský, že jste v šoku. Tak ty cvičení hledám spousty let a testuju na sobě vlastně úplně všechno postupně a vybírám ty techniky, které prostě jsou nejjednodušší a jsou přímočarý. A když se zdají ty techniky jednoduchý, tak to je právě to ono, co vám pomůže nejvíc. Ale musí se opakovat, no. To je stejný s tím dechem. Já to úplně stejně, že je kolem toho spoustu jako keců a vomáček, ale jsou ty techniky velmi jednoduchý a změny se dají vidět během třeba týdne, dvou týdnů, kdy se praktikují ty jednoduchý. A při terapiích nebo tak je spoustu lidí, já vím, ale jedna věc je vědět a druhá věc přesně to dělat každý den. Přesně jak říkáš, trénovat to, ty jednoduché věci a dělat je a pak ty změny přicházejí velmi rychle. Tak já nevím, Štěpánko, jestli jsem ti jako dost odpověděl na to tvůj dotaz, jestli víme, co tady děláme.
nebo jak to vlastně jako bylo. Tak nevíme, co tady dělá. Tak to neví nikdo, že jo, to ve chvíli, kdy to přiznáš, tak to chceš na začátku. Jo, já jsem to pochopila tak, že máte školu, která se bude otevírat v září, která bude probíhat online a občas se ta skupinka uvidí. A do té doby budete dělat stále ukázkové hodiny. Ano. Do té doby budeme dělat ukázkové hodiny a vlastně už teďka máme nějaký témata. Myslím, že na měsíc dopředu. To léto je takový pomalejší. Ty lidi mají úplně spoustu jiných jako impulzů, ale nás to baví. Takže vlastně my se tady scházíme tak jako víc hlavně kvůli sobě a teď jsme rádi, že jste tady taky. No. Pošli mi prosím tě kontakt, přidám tě do té skupiny, nebo třeba si Zuzce komukoliv, oni tam mají nějaký jako správcovský role, takže když se znáte, tak ji pošli kontakt, ona tě tam přidá. Jasně. Já to tady asi můžu napsat do chatu, ne? Tady na to koukám, tady nějaký chat. Můžete. Jo, je to možný? Jo, určitě. 736. A, jo, teď to někam zmizelo. A, tady. Ne, nevím, jak to vypadalo u vás, ale u mě to vypadalo dostupně. No. Já ani nevím, jestli tam Štěpánku můžu přidat, hele, do šamanské školy. Můžeš, ty seš tam jako... Jo. No. Tak teďka tímto je tvoje číslo na YouTube. No problém. Kdyby někdo nestihl, tak si ho může pustit znovu. No, tak jo, já myslím, že jsme naplnili to, co jsme chtěli. Já vám moc krát děkuju a těším se na příští týden, kdy vlastně víme, co tam máme za téma. Vlaďko, pamatuje si to? Já myslím, že ne úplně, se podívám. Jsi tam, Štěpánku. Myslím, že tam máme nějakou... hned vám to řeknu. Příští týden... Něco ze smrti tam zase bylo. Nevím, jestli už příští týden. Ne, to ještě ne. A nemoc tam byla, myslím. Nemoc tam byla. A... Tam měnil. To je 18. Příští týden ještě něco jiného. Aha. Tak, už to mám. Příští týden máme... A vlastně tady to je... Darma. Reinkarnace, karma dharma. Jo, karma dharma, přesně no, tak. No, to bude velice obsáhlý téma, no. No, karma dharma. Tak pak ty neutečí, já se ještě potřebuji mluvit chvilku. Jo, určitě. Já vám ještě hodím nějaký odkaz. Zkusím to taky do chatu, při banku. Tak, chat. Máte to tam? Jo. Dobrý. Tak jo, tak děkuju všem. Džibu čekám tady. Můžeme si povídat. Ahoj, mějte se hezky. Děkuju. Čau.